seš ty pičo, jak ožralej, vole, jak ožralej, tak kurva vím, co dělám, ne do prdele, jak ožralej, vole, co děláš, vole, jaký poutákům do jedna, co děláš, vole. Košku hned z rána, však taky něco vydržím. Hlava zasraná, mě bolí, tak se otužím. Nějaká voda, tak na tu se teď vyserem. Moje svoboda je vana napuštěná pilsnerem. Už mě ty kurvy na záchytku táhnou, navzdory mým kopancům. Však moje nohy po pivu vadnou. 2 kýble rumu a už padám na tvrdou zem. Utratím sumu za flašku vodky s medvědem, jenže panáci mě zaručí mou svobodu. Čuraciňáci mě zasnujou za límen ze schodu. Už mě ty kurvy na záchytku táhnou, navzdory mým kopancům.